Takže dneska to video bude epický. Ahoj přátelé a kamarádi, já vás vítám u nového videa, je 6 ráno. Vyrážíme do Elephant Sanctuary se podívat a výšlap, hike na nejvyšší horu Thajska. Takže dneska to video bude epický. Není čas ztrácet čas, to znamená, že jsme sice spali hodinu, sledovali jsme tady Bigův stream, zdravím všechny kluky z Rastu a od Biga. A tebe taky, kámo, děkuju, že mě sleduješ. A my teďka jenom se musíme pobalit, protože jdeme na celodenní výlet. Přijede pro nás minivan tady před hotel a ten nás bere na ten celodenní výlet, který by měl trvat 12 hodin, měli bychom se vrátit v 7 večer. Klasický nákup v 7-Eleven, takže toast na snídaní, kapsy Red Bull a já teďka vracím zpátky hotelu, kde už mě každou chvíli bude čekat pick-up na ten dnešní výlet. Tady se žije úplně krásně. Snídaně za 20 korun, Red Bull za 10 korun, voda za 3 koruny, půl litr a spokojenost. In one way, okay, one way walking, okay, it's about take around 1 hour 30 or 40 minutes for us, okay, 1 hour and 30 or 40 minutes. And this way we will have we're going to visit a few waterfalls, a few waterfalls. There was one of them, was very high waterfall, almost 18 meters like this, okay. And right now still beautiful. Okay, still beautiful waterfall. And also sometimes in this area sometimes have some animals also like snake, spider. Okay, everybody, right now in this area, this is because over here Doi Internal National Park. On this mountain we have the local people living because they have a two tribe living over here. Because it's a Karen and Hmong, like this is their Karen. Also Hmong also around here. And also I was we call another tribe Lahu. We call Lahu. And in the northern Chiang Mai and Chiang Rai we have many tribes living in this area. Okay, at least 6-7 tribes. We have Karen, Hmong, Lahu, Aka, Palong, like this. Okay. vás zdravím tady z té nádherné thajské přírody. Možná mě není slyšet, každopádně do tohohle videa vám moc kecat nebudu a jenom si to prostě užívejte stejně, jako si to užívám já.
Tak já jsem konečně v thajské přírodě a je to plná pecka tady. Žádnou opici, velkýho hada nebo pavouka jsem ještě tady neviděl. Teda jednoho hada jsme viděli, takový hodně v korunách, tam takovej zelený byl tam. Každopádně je to prostě zájezd, to znamená, že je tady hodně turistů, je to tady nějaký hike, který je prostě tady známý, nebo cestovní kanceláře provádějí lidi tady právě tady touhle jednou procházkou, takže tak my jsme se právě asi po hodinové cestě z toho národního parku, kde jsme byli předtím, přesunuli na nejvyšší horu Thajska, nějakých 2500 metrů. A teďka šlapem úplně na ten nejvyšší bod Thajska. I když ta cedula byla tam dole, ale my ještě kráčíme výš a výš. Tak tohle je ten nejvyšší bod, 2565 metrů nad mořem. Nejvyšší bod Thajska. Tak my jsme se z toho vrcholu přesunuli asi 10 minut cestou autem o trošku níž, každopádně tady s těmahle nádhernýma výhledama. Jsou tady dvě takové nádherné pagody, jedna, za mnou druhá. Je tady teploučko, i když jsme v nějakých 2400 nebo 2300 metrech nad mořem, tak je tu příjemně. Sluníčko teda jako pálí, ale je to úplně nádherně. Dneska to počasí, i ten náš průvodce říkal, že mám dneska obrovský štěstí na to počasí, že to tak krásně vyšlo. Za mě úplně super. Tak tohle místo je jak z pohádky.
Jo, jo. You want? Bonbon. Ne. You don't pick it up. Let them. Respekt. OK, pomalu, slowly, slowly. One more? Yeah. Tak tohle je pravděpodobně to nejkrásnější, co jsem ve svém životě zažil. Jako jde z nich strach, jak jsou obrovští a jak jdou po tým jídle, ale je to nádhera, je to úplná pecka. Hello buddy. Chceš ještě? Moment, ty seš nenažranej. No, ty seš nenažraný, no. Poslední, jo? Poslední a půjdu zase za jiným. Ty to všechno sníš. Ej, tenhle, ten, a teď jde za mnou, jo? Dívejte, jo? Teď se ho nezbavím. Tak ten se mnou půjde asi až do Česka, tady tenhle. A novýho kamaráda tady. Do you eat goat in Thailand? Tady tahle malá, ta je nejrostomilejší. It's impressive. Oh, it's okay, chill, bro. I thought you said timber. I was like, what? Chasing him. Keep chasing him. Ale, ne, to je kamera. To je kamera, tu ne. Dívej, banán, jo? Banána. Teď jsi na mě prasknul. Tady tenhle největší, tak ten je nejvíc drzej. Ten nedá pokoj. Ten by se předspal. Tady ten největší a asi myslím si, že je i nejstarší. Tak je tady to sluně jedno malý a tam ty dva jsou takový střední věk. On nám to říkal na začátku, kolik mi je, ale já už to nepamatuju. Jednomu myslím 52, to je tady ten nejstarší, tak tomu myslím 52. Já už jsem tam byl taky, jsem celé mokré. Stačilo. Je to studený, strašně studený ta voda.